Hi there, my dear English Eggers. Já jsem Margit a v tomhle videu bych se s vámi chtěla mrknout na takzvané cognates, což jsou slovíčka, která miluje každý student cizího jazyka, protože se učí úplně sami a jsou vlastně stejná jako slovíčka, která máme v češtině. Tak pojďme na to! Cognates znamená v překladu něco jako příbuzná slova. Jsou to slova ze dvou jazyků, která jsou si hodně podobná nebo jsou úplně stejná a mají stejný význam. Většinou to, co se liší, je to, jak se píší a to, jak se vyslovují. Ale jsou si natolik podobná, že vlastně vás to hnedka napadne, co znamenají. Tak třeba slovíčko jako a hotel. Hotel. Nebo slovíčko jako systematic. Systematický. Nebo slovíčko jako a bank, banka. Tahle slovíčka se prostě učí jedna báseň. V podstatě se ani učit tolik nemusí, stačí se jenom naučit jejich výslovnost a to, jak se píší. No ale jejich opakem jsou takzvané false friends, v překladu falešní přátelé. To jsou slovíčka, která budí dojem, že znamenají to stejné, vypadají stejně nebo podobně, ale mají úplně jiný význam. Tak třeba slovíčko jako a šéf není šéf, ale je to šéf kuchař. No a šéf se potom řekne a boss. Nebo třeba actual neznamená aktuální, znamená to skutečný nebo opravdový. A aktuální se potom řekne up to date, nebo current, nebo present. O false friends mám celou sérii videí, takže pokud by vás to zajímalo, vyjede vám to tady někde nahoře, nebo to najdete nalinkované tady dole pod videem. Kámen úrazu je v tom, že většinou nejde poznat, co jsou cognates a co jsou false friends. Takže pozor, ne vždycky to slovíčko, které se vám nabízí hned, je to správné slovíčko. Jak proti tomu bojovat? Asi tak, že se vyplatí projít si ty false friends a naučit se, abyste na takové ty chytáky nenaletěli. Zbytek už jsou pak pravděpodobně takzvané cognates. Těch cognates mezi češtinou a angličtinou jsou stovky a stovky, ohromné množství. Takže do tohohle videa se určitě nevejdou všechny. Já jsem ale vybrala ty nejzajímavější, nejužitečnější z nich, ty, které by se vám mohly hodit, a rozdělila jsem je do různých témat, takže se mrkneme na zdraví, mrkneme se na koníčky, kulturu, a přídavná jména, která popisují nějaké vlastnosti a tak dále. A přeskočíme ty, které už určitě dávno umíte, typu hotel, internet, wifi, what have you. Zkrátka tady ty profláklé, ty přeskočíme a zkusíme se mrknout na zajímavější cognates. A aby to bylo trochu zpestřené, abych jenom neříkala tohle se řekne tak a tohle se řekne tak, tak to uděláme formou takového testíku. Já vždycky řeknu nějaké české slovíčko a vy to zkuste přeložit do angličtiny. Takže určitě si to říkejte nahlas, určitě si to zkuste, nečekejte, až to řeknu já. A můžete si tak otestovat svou slovní zásobu a také svou schopnost odhadnout, jak by se co mohlo říct, i když to třeba nevíte. A pozor, do každého toho tématu jsem schovala jedno false friends, aby to nebylo tak jednoduché. Tak jo, připravení? Pojďme na první téma, kterým je health, neboli zdraví. No a když tady máme tu covidovou pandemii, jak byste řekli vakcína? A vaccine. No a když jsme u té vakcíny, jak byste řekli vakcinovat, neboli očkovat? To vaccinate. A jak byste řekli vakcinace, neboli očkování? Přesně tak, vaccination. Další takové covidové slovíčko, karanténa. Jak byste to řekli anglicky? Quarantine. Klinika. A clinic. Jak byste řekli medicína? Buď to medicína jako to, co se dá studovat, anebo medicína jako lék.
Mm-hmm. Medicine. Medicine. Jak byste řekli migréna? Migraine. Migraine. A co třeba pacient? A patient. A patient. Jak byste řekli akné? Přesně tak. Akné. Akné. A co třeba antibiotika? Antibiotics. Antibiotics. A jak byste řekli ambulance, tedy to místo, kam jdete, když se vám přihodí něco akutního? Pozor, tady už se jedná o false friends. Ambulance se neřekne ambulance. Ambulance se řekne buď to accident and emergency v britské angličtině, je to vlastně tahle zkratka, A&E, A&E, nebo v americké angličtině emergency room, nebo zkráceně ER. Takže A&E nebo ER. To je ambulance v angličtině. No a co znamená to? Ambulance, an ambulance, to je sanitka, nebo nějaký vůz záchranné služby, an ambulance. Takže to byla slovíčka týkající se zdraví. Teď se pojďme podívat na slovíčka týkající se práce, zaměstnání. Pojďme na to. Tak jo, jak řeknete manažer? Manažer, nějaký vedoucí pracovník, a manager. Tady tohle slovíčko, naše české manažer, je dokonce převzaté z toho anglického manager. Jak řeknete farmář? A farmer. A farmer. Architekt? An architect. An architect. Pozor, nevyslovuje se ch, i když se tam píše, vyslovuje se k. An architect. Jak řeknete archeolog? An archaeologist. An archaeologist. Opět ch se tady vyslovuje jako k. Historik. A historian. A historian. Politik. A politician. A politician. Pozor, není to politik, ale politician. Jak řeknete elektrikář? An electrician. An electrician. Takže zase máme tu stejnou koncovku. Shun. An electrician. Jak řeknete číšník, hospodský, neboli barman? To je stejné. A barman. Jenom ta výslovnost je jiná. A barman. A barman. Fotograf. A photographer. A photographer. Takže ne a photograph, protože to by znamenalo fotka, fotografie. Jak byste řekli recepční? A receptionist. A receptionist. Jak byste řekli sekretářka? A secretary. A secretary. A pozor, tohle slovíčko také může znamenat i tajemník. Jak byste řekli inženýr? An engineer. An engineer. Pozor, na začátku se čte E, takže engineer. A také tohle slovíčko znamená inženýr ve smyslu třeba nějaký stavební inženýr a podobně. A technický inženýr, nikoli titul. To by potom bylo Master of Science. Jak byste řekli byrokracie? Další zajímavé slovíčko. Píše se možná trochu krkolomně. A po francouzsku. Je to slovíčko z francouzštiny. Bureaucracy. Ale vyslovuje se hodně podobně. Bureaucracy. No a jak byste řekli brigáda?
Pokud jste řekli brigade, tak pozor, to jsou zase false friends. Brigáda, brigade. Brigáda se totiž v angličtině řekne a summer job, nebo a part-time job, tedy práce na částečný úvazek, nebo práce, kterou nejčastěji děláte v létě. Ale to a summer job můžete použít kdykoliv, v jakémkoliv ročním období. No a to a brigade v angličtině potom znamená nějaký sbor, nějaká četa, ve smyslu armádní útvar. Takže pozor na to. Tak jo, to jsme měli slovíčka týkající se práce a zaměstnání. Teď se pojďme podívat na slovíčka týkající se vzdělání. Pojďme to vzít rovnou od těch předmětů, jak byste řekli matematika. Mathematics. Nebo také zkráceně math. Jak byste řekli dějepis, historie. History. History. Zeměpis, neboli geografie. Geography. Geography. Přírodopis, nebo také biologie. Biology. Biology. Chemie, by se řekla. Chemistry. Chemistry. A pozor, ch se zase vyslovuje jako k. A fyzika, by se řekla. Physics. Physics. A geometrie. Geometry. Geometry. Jak byste řekli literatura? Literature. Literature. Takže tou výslovností si to moc podobné není, ale píše se to skoro stejně. Literature. Jak byste řekli filozofie? Philosophy. Philosophy. A co třeba studijní materiály? Study materials. Study materials. Opět hodně podobné. Slovíčko jako kurz? A course. A course. Pozor na to, kdybyste řekli curse, tak už to znamená kletba. Jak byste řekli třeba akademický? Něco, co se týká akademické půdy nebo akademického studia. Akademický. Academic. Academic. Jak řeknete nějaký certifikát nebo osvědčení? A certificate. A certificate. Seminář. A seminar. A seminar. Jak řeknete semestr? Přesně tak, úplně stejně. A semester. A semester. Jak řeknete gymnázium? A pozor, pokud jste řekli a gymnasium, tak gymnázium a gymnasium jsou opět falešní přátelé, false friends. A gymnasium, nebo také zkráceně a gym, totiž znamená tělocvična, nebo také posilovna, čili místo, kam chodíte cvičit. A gymnasium, a gym. Gymnázium by se potom řeklo pravděpodobně a grammar school v britské angličtině a a high school v americké angličtině. To je asi tak nejbližší k našemu českému gymnáziu, čili něco jako střední škola. Takže pozor na to. A gymnasium neznamená gymnázium. Tak jo, to bylo vzdělání, teď pojďme na jídlo a pití. Vynechala jsem takové ty zjevné typu hot dog, pizza, hamburger, cheeseburger a tady tyhle, které už stejně znáte. A pojďme se podívat na ty méně známé. Tak jo, jak řeknete melon? A melon. Jenom vynecháte to U. A melon. Jak byste řekli pití, drink, takové to dáme si drink ve smyslu něco alkoholického.
Ano, úplně stejně. A drink. Tady jsme to totiž opět převzali z angličtiny my do češtiny. Jak řeknete jogurt? Yogurt. Yogurt. Jak řeknete alkohol? Alkohol. Úplně stejně. Alkohol. Jak byste řekli alkoholik? Nebo také přídavné jméno alkoholický? An alcoholic. An alcoholic. Jak byste řekli abstinent? A tady pozor, to je opět false friends. Protože v angličtině abstinent je přídavné jméno. Není to podstatné jméno. Je to jenom přídavné jméno, které znamená něco si odříkající, zdrženlivý se čeho. Například the patient should be totally abstinent from alcohol. Čili pacienti by se měli zcela vyvarovat alkoholu. Abstinent, čili někdo, kdo nepije alkohol, by se potom řeklo anglicky a teetotaler. A teetotaler. Jak byste řekli tabák? Tobacco. Tobacco. Jak byste řekli brokolice? A broccoli. A broccoli. Jak byste řekli kakao ve smyslu nápoj? Pozor, řekne se to cocoa. Cocoa, čili to, co pijeme, to ten mléčný nápoj, cocoa. Kakao by potom znamenalo kakaové boby. A jak byste řekli desert zákusek? A dessert. A dessert. Píše se se dvěma S. Pozor, tohle slovíčko, které je s jedním S, se vyslovuje desert. Desert a znamená poušť. Jak byste řekli limonáda? Lemonade. Lemonade. Všimněte si toho lemon. Lemon. Ono to totiž původně byla citronáda, čili limonáda vyrobená z citronu. Jak byste řekli apetit, neboli chuť k jídlu? Appetite. Appetite. Jak řeknete sandwich? Přesně tak, a sandwich. Pojmenovaný podle nějakého hraběte ze sandviče. A sandwich. Jak řeknete likér? Liqueur. Liqueur. Pozor na to, jak se píše a vyslovuje. Liqueur. Podobným slovíčkem je liquor, ale to znamená v americké angličtině tvrdý alkohol, čili nějaký destilát, takže pozor na to, neplesit tato slovíčka. Jak byste řekli grab? Pokud říkáte grape, tak pozor na to, to jsou opět false friends. A grape je kulička hroznového vína. Nejčastěji se setkáte s množným číslem grapes, hrozny. Když to grab, se řekne grapefruit. Grapefruit. Tak jo, to bylo jídlo a pití a vše, co se týká jídla a pití. Teď se pojďme mrknout na slovíčka, která se nějak týkají zálib, různých činností, aktivit a také kultury. Tedy to, co rádi děláme ve svém volném čase. Pojďme na to. Jak řeknete koníček, záliba neboli hobby? To je no-brainer. A hobby. Jak řeknete nějaká aktivita, nějaká činnost? Taky nic těžkého. An activity. An activity. No a jak byste přeložili takovéto outdoorové aktivity, jak my říkáme? Úplně stejně. Outdoor activities. Zase je to výraz převzaný z angličtiny. Outdoor activities. Jak řeknete muzikál? A musical. A musical. Orchestr. Orchestra. Orchestra. A pozor, ch se zase vysloví jako k. Orchestra.
Jak byste řekli album? A může jít o fotoalbum, může jít o album nějaké skupiny hudební. Píše se stejně, vyslovuje se trochu jinak. An album. An album. Jak řeknete banjo? Úplně stejně. A banjo. A banjo. Jak byste řekli jachta? Píše se hodně podobně, ale pozor na výslovnost. A yacht. A yacht. Není to jacht, ale je to a yacht. A yacht. Pojďme na chvíli zabrousit ke sportu. Jak byste řekli foul, nebo nedovolený zákrok ve sportu? Úplně stejně. A foul. Jenom se to jinak píše. A foul. Jak byste řekli adaptace? Třeba filmová adaptace nějaké knihy a podobně. An adaptation. An adaptation. Jak řeknete potlesk neboli applause? Applause. Applause. Autor. An author. An author. Portrét. A portrait. A portrait. Autobiografie. An autobiography. An autobiography. Jak řeknete palác? A palace. A palace. Jak řeknete katedrála? A cathedral. A cathedral. Jak byste řekli třeba mozaika? A mosaic. A mosaic. A co třeba slovíčko jako mušketýr? A musketeer. A musketeer. A jak byste řekli dokument, ve smyslu filmový dokument o něčem? Pozor na to, neřekne se to a document, ale řekne se to a documentary. A documentary. Takže dokument filmový, a documentary. To a document potom znamená nějaký úřední dokument, nějaká listina, nějaký doklad. To už je ohromná spousta slovní zásoby, která se vám bude učit sama o sobě. Pojďme tedy ještě na poslední kategorii a to jsou přídavná jména. Čili přídavná jména, která vám umožní popisovat věci okolo sebe. Pojďme na to. Jak byste řekli problematický? Problematic. Problematic. Abstraktní. Abstract. Abstract. Jak řeknete absurdní? Absurd. Absurd. Adekvátní ve smyslu dostatečný, přiměřený. Stejně. Adequate. Adequate. Jak řeknete amatérský? Amateur. Amateur. Tohle slovíčko může být také podstatné jméno. Amatér. An amateur. Jak řeknete automatický? Automatic. Automatic. Pozor, není to automatic, ale automatic. Jak byste řekli chronologický, čili chronologický, jak jde něco po sobě? Chronological. Chronological. A zase ch se vyslovuje jako k. Jak byste řekli, že je někdo komunikativní, sdílný, hovorný? Communicative. Communicative. Jak byste řekli, že je někdo excentrický nebo výstřední? Eccentric. Eccentric. Jak byste řekli, že je něco gigantické, že je něco obrovské? Gigantic.
Gigantic. Jak byste řekli, že je něco naprosto totožné, naprosto stejné, neboli identické? Identical. Identical. Jak byste někoho popsali jako impulzivního, vznětlivého nebo spontánního? Impulsive. Impulsive. Jak byste řekli, že je někdo kompetentní, schopný, zdatný? Competent. Competent. Jak byste řekli loajální, věrný? Stejně. Loyal. Loyal. Jak byste řekli, že je něco lukrativní, že je něco výnosné? Lucrative. Lucrative. Jak byste řekli, že je něco luxusní? Luxurious. Luxurious. Pozor, tohle slovíčko nezní moc podobně, ale píše se hodně podobně. Luxurious. Jak byste řekli manuální nebo ruční? Manual. Manual. Jak byste řekli, že je někdo naivní? Naiv. Naiv. Jak řeknete objektivní, subjektivní? Úplně stejně. Objective, subjective. Objective, subjective. Jak řeknete optimistický, pesimistický? Optimistic, pessimistic. Optimistic, pessimistic. Jak řeknete, že je někdo flegmatický? Flegmatic. Flegmatic. Jak řeknete radikální, například radikální řešení a podobně? Přesně tak, úplně stejně radical. Radical. Jak byste řekli, že je něco robustní? Robust. Robust. Jak byste řekli skeptický? Skeptical. Skeptical. Sentimentální? Sentimental. Sentimental. Specifický? Specific. Specific. Jak byste řekli spontánní? Spontaneous. Spontaneous. Jak byste řekli, že je něco toxické? Třeba toxický vztah nebo něco je jedovaté? Přesně tak, úplně stejně. Toxic. Toxic. Jak řeknete vulgární, sprostý nebo nevkusný? Vulgar. Vulgar. Jak řeknete sympatický? A pozor, to je opět false friends, protože sympathetic neznamená sympatický a sympatický se neřekne sympathetic. Sympathetic znamená soucitný, mající s někým soucit. Kdežto sympatický bychom řekli, že někdo je nice, pleasant, likable, kind a podobně. Mám o tom video, takže vyjde vám buď to tady někde nahoře, nebo ho najdete nalinkované pod videem, pokud by vás to zajímalo podrobněji. A to jsou všechny cognates, které jsem s vámi chtěla v tomhle videu probrat. Jejich tuším kolem stovky, takže věřím, že vám teď krásně nabobtnala slovní zásoba a že je to slovní zásoba, která se vám bude velice dobře učit. Všechno vám ji nahrají na Memrise i s výslovností, takže všechno tohle si můžete ukládat do dlouhodobé paměti. Tady dole pod videem také najdete článek, kde je tohle všechno vypsané. Pokud máte nějaké otázky, pište je dolů do komentářů. A já vás už vypustím, protože vím, že to bylo hodně dlouhé video. Moc vám děkuju za sledování a budu se na vás těšit zase někdy příště. So have fun learning English. See ya!